má vlast. Myslím, že dobrý, ne? Filmuješ ty koně. Když tak pojďte si rád nástrojů do výšku a... Donesu, donesu svoju víc, že já jsou takový švarbíšo. Čaj má ruky na vrchu. Čaj. Jak druže je takový. No ty nejdelší, že? Já nevím, že tam, jo, nejdelší. Smetí jak ťavy. No je odsa tady. Sondo, budeš ti mu velit, jo? Sondo? To nevadí, my to chceme postavit a potom si děláte, co chcete. Došli od teda. Tak chlapi, jedem, jo? Máme novýho velitele. Tak se počkej, tak se popasuj. Ne, ne, ne. Pojďte se popasovat. On se tě léká. Ne, robí! Ne, ne, vy to veďte, ale nebudete to držovat odstavený. Vejte mi to na ruka do toho. Ano. No tak myslím si, proč se nechcete zmizit, jak jsem říkal Viktor. Viktor no. Řekl, že ví, tak já musím poslouchat, on je starší a tady. Ok, tak to sám. No já zvedám, když jdu na záchod sám víc, jako. Budeš aj rukavice na to? Tak rukavice majou. Jdeš nám pomoct? Pomoct ti. A jak to? Ježišmar, co se mi dávej tak mužskému sboru. Dobrý den, vážení a milí. Já jsem rád, že přes tu nepřízeň počasí my jsme se tady sešli. Je vidět, že pokud něco stojí na dobrých základech, jako jsou tradice, tak ani rozmarit počasí to nezastaví. Já jsem rád, že jste se tady sešli, pánové, kteří na to mají, a myslím si ještě, že něco ještě dovedou postavit. Ano, nachystali sice malou májku, ale my to zvládneme. Takže dámy, mnozí toho vědí ještě víc, jako, ale dneska zůstaneme u té májky, co bude večer, to už bude záležet na vás. Jo? Takže pánové, pokud se toho nebojíte, uchopíme tuhle krásnou, mladou, to je smrček. A ženy budou pomáhat jako vždycky a zkusíme ji naklonit opatrně jako doma. Takže doufám, že nás tam zavítalo. Máme tam i nějaký stojky, takže použijeme jich jako. A zkusíme zabrat, zkusíme chlapí, postavíme to. Hej, ruk, pojď. Ale homola, nezašívám se. Je to možné? Je to ne. Jarošku. Tady se nemáme zdržovat, děvčata už se těší na večer, takže to by nás počasí nezaskočilo, pak se zaspíváme, jo? Kdyby to přesně. Ano, kdyby nevyskočila. Já, dobrý. Jo. Vidím, kyně. Kyně. Dobrý, stačí, chlapi, další ze Špiří, další stojky. A můžeme se s tím aj trošku pomazit. Ale hlavně, hájete, ukažte těm dámám, co tady okupují, co na to ještě máte. Jednak se pomazit a něco postavit. Hejca drží.
Ono, někdy taková ta mladá štíhla dá víc práce jako ta domácí, takže ale nebojíme se to, akorát kapí. Zlepkavé trochu. Držte mě ruky na máji, ať nespadnu. Viktore, taká malá Majka, to se nestydíte tady ve Ždánicách? Ne, pozor, to není Ždánická Maja, to je Ostravská. Tak kdyby proto, to byla Ždánická, tak... Tak má 35 metrů, ale protože stavíme Ostravsku, aha, víš? Aha. Proto máme tady toho velitele. Posuneme potom sem. Posuňte se. Ostrova. Ty to máš tam. Úplně se posuneme. To je jistě. Držte a my se posuneme. No, držíte? Ale držíte? Je to. Nepovolit? Jeden. Posuneme se. Jeden. Posuneme se. Pojďte tam. My budeme lovit. Nevím, tak velí tam, ne? Poslouchej tam. Jezdí bych se na tady. Že jsme dát, když my se posuneme. Dvojky drží, jednička ta posuneme. Je to až směšná taková tříska. To jste většinou měli u vás, nebo co? No takovouhle ne. Máme větší, my jsme zastrojáci, my jsme zvyklí na větší soustav. Mají teleskopickou. Máme? Ne, oni si větší nezaplatí. Zabereme? Já se budu dívat, jestli je to jsou ose. Dobrý. Pokračuj. Papi, po oštění, jo? Víš, že máš... Teda, a jim mě umíješ ruky, to je dobrý. Děkuju. Druhý stojí, první posuneme. Můžeme? Jedničky povolíme. Papi. Já vím, že to je tříska, ale nedělejme nic takového. Je to tříska, může ubrýt. Dolů. Je to tříska, může ubrýt. Ještě to nejte. Chceme? Ne. Já nevzali jste to obrátky, my jsou ty kratky. Tak to byl hod. Já jsem beru neplně nepamat. Oj to, i kdyby byli, je to poslední. Připravení, nabereme, jo? Připravíme se! Hej! Rok! Jany! Pojď sem se učí! Dvojky zamotají! Máte zamotaný dvojky? Jedničky povolí! Krapí, jedničky povolí, a tak pojďme níž. Teďka budeš svedat sám. Ještě kousek. Nebojím, mám plný ruky. Počkej na to tam. Dvojky, povolí. Krapí, ale když se povolí. Nemoc kučí. Nemoc. Pro sekirku. Máte tam.
Neuteče, to má dole jako, víš, teď. Může být, já myslím, no, ale no to chce ještě vyrovnat, ještě to chce vyrovnat. Chlapík, potom podek ještě vyrovnat, ještě tam, to je potřeba. Zatím to nechme, že chlapík. Ta ostrovská majatenka, víte, když zpíváte ostravskou máju, tak ještě byste se měli naučit tak tu čtvrtou sloku. To necháme vyniknout do Strvánek. No, neznáte, ale když byste chodili do Strvánek, mladá, ano. Předou má oka. To byla ta ostravská kasa mladá, slaví hodina Václava. Sejde se a zaspívá si dobré vínko, popíjá si. To je všechno. A opakuje se to samozřejmě s refrémem. Jako. Ale když se to zpívá dokola, tak to vyzní. Jako, takhle je to už jako nakonec. Ale je to tradice, my ji propagujeme a těší nás to, když to umí i ti druzí to zpívat. Takže a nic, ale zpívali jste pěkně. Na horách studený, na horách studený, jsou moje šekerky, jsou moje šekerky. Naši, to je krásná koďávka. Oni mě naleju, na obrad rozdobem,
Možná tak, že to bude jasné. Ani bych nevěděl, jaký je to. Je to výborný, zase taky jsem koštoval, je to výborný jako vždyno. Ježišmarad, jdeme se na to.